Ale tady nejhorší je těch prvních. Neustřelilo jich. Tadyhle jsou schody. Ne? Nevím, či člověk je hluboká, ani se to nespoňuje. On to nebude nic tak strategický. Tak Brnko už tady zná, to už tady bylo minulý týden. No, on už tam jede jako pán. Jo. Ale tady jsem to dělal. Tady jsem to dělal posledně na navijáte, tenhle ten kousek. No, Karle, ještě vzadu v nárazníku mám tu, to natahovací tu strunu. Když se připneš, tak tě vytáhnu taky. Naviják navíjí. Kola se točej. Karle, jedeš? Ještě ne, jeď. Já už jo. Jseš venku a teď jenom tahnu. Ani nepoužívám naviják. Pohoda. No, pěkný. Jo. Zlehkou do pomoci. Dobrý. Hej. To chváče nenutí, víš? Víš, jak každý má. Já myslím, že byste měl. Že byste měl na pohodu dát. A nebo že bys mě chytil za zadek za ten a já bych se pomalu pomalu by se pustil. A teď pomalonku odsouvuje ještě, běž dál, aby to bylo napnutý. Budeš to spouštět teda, ne? Tak, pomalučku. Musíš mě táhnout. No jo. Já si tě v podstatě používám jenom jako pojízdnou kotvu. Mazaný. Jako já bych tě nestál sebou. Dobrý. A teď tam vím, jak si jdeš ty teď. Tak, nevím, o čem zase to vydá. Nebo ten kraj jestli samozřejmě. Nevím, jestli tam protáhne ten práv. Já. A čo tě vám se tam nalil na ten zadky? Já, guma. Dobrý. Je to jako. Ale já říkám, já už mám trošku víc volítaný ty zadky. No, tady už jdu. No, ne, dobrý. Se nezdá, on se drží. No, to tam jsem nějaký zdržel. Teď už ne. Dobrý, Karle. Nevěřím. Co, he? A jdem do toho. Ono stačí, že ti, víš co, ono to, stačí se síla toho přítahu, jo. Stačí. No, to je vlastně, na jeden naviják a jednu v podstatě gumu. No, my si poradíme. Ty strkáš, já tahám. Tak jdu
tam na ten kraj, aby tam ještě tak na čumu. Brankosaurus to vybrankoval. Vybronil jsi to. Vybrankoval, ty to musíš vyjepat. Jo. Ale chodová. Žádný večko. To máme zlo, když tamhle tam ještě nevidí. No to je, on je, to je uvnitř.